Hello, my friends, vidíte u dalších koukaních hrátek dnes Bachelot 3, pokud je něco, to je Bachelot 3, v zásadě se jedná o jednu z miliard her typu Spoj 3. Pokud nevíte, co znamená hra typu Spoj 3, myslím, že jakmile uvidíte prvních pár okamžiků, hned vám bude jasné, co znamená hra typu Spoj 3, protože jste ji určitě už někdy viděli. Podíváme se do nastavení nejprve, aby jsme viděli, jak je tato hra má úžasná nastavení a můžete si všimnout jedné věci, která mě velmi zaujala. Obvykle máte samozřejmě nastavení nízké detaily, střední detaily, vysoké detaily. To tady je samozřejmě také, ovšem ne zrovna v tom stylu, na který jsme zvyklí, jelikož jak si můžete všimnout, zde jsou normální vysoké ultra detaily typu rozlišení, což znamená, že mám ultra rozlišení, což je 1920 na 1200 z nějakého důvodu, ne 1080, ale dobře, spokojíme se s 1200, což je ještě více než 1080 a čím více pixelů, tak samozřejmě tím lépe pro nás. Jak vidíte, nachází se tady čtyři různé herní režimy, jako je Classic, Zen, Lightning a Quest, ale to je nám úplně jedno, my se vrhneme postupně na všechny, dáme si pro klasický mod, protože kde jinde máme začít, takže tajemný hluboký nás nám řekne go a my se již nyní vrháme do toho absolutně úžasného světa Bachelot. Takže toto je hra typu Spoj 3. V zásadě pouze vyměňujete kamínky a ty se spojují a tvoří další úžasné kamínky, které spadnou ze zhora a všechno je to tak naprosto úžasné. Mě by hlavně zajímalo, jak by ta hra vypadala v reálu. Jako proč je tak důležité pro budoucnost celého lidstva spojit tyto kamínky? Určitě to zatím nějaký oh good. Excellent. Dokonce instantní replay, dámy a pane, podívejte se na to ve zpomalné záběru, ano, neuvěřitelný spoj. Tohle bylo absolutně dokonalé. Bylo to excelentní, dobře, můžeme jít okamžitě dál, pokud teda nevím, něco se dá, kde se to dá spojit výborně. Ale ano, zajímá mě, proč je tak důležité spojit tady ty kameny, jako, jaký je tím, to má smysl. Pravděpodobně nás to vůbec nemusí zajímat, protože to určitě má nějaký hlubší smysl, ale přece by mě ten hlubší smysl zajímal. Samozřejmě je lepší, když spojíte více než 4 dohromady, tady více než 4 dohromady, co se nám teď povedlo a teď uděláme tohle, což udělá něco pěkného a dokončili jsme level, ani jsem to nechtěl udělat, ale velký hlupok nějak tam řekl level complete a tím jsme dokončili level. Výborně, nové pozadí, nový level, level číslo 2, překvapivě, když jsem byl v level číslo 1, pojďte se do toho, to je úžasný spoj. Ano, ohnivá, co to dělá? Musím to zase s něčím spojit, aby to něco dělalo, počkej, tohle. Musím to s něčím spojit, aby to něco dělalo. A pozor! Ano, je to good. Excellent. Moc je awesome, že se to podíváme znovu ve zpomaleném záměru, dámy a pánové, tady vidíte tento úžasný spoj, který spustil obrovskou řetězovou reakci, díky které jsme získali spoustu bodů. Výborně, pozor, dámy a pánové, máme další ohnivý kámen, který zatím nemůžeme nikde použít, ale již brzy ho snad budeme moct použít a není ho nemůžeme použít, protože tady ta věc spadla dolů. Ale bylo to opět excellent a není ho můžeme již použít, vynikající použití. Bohužel nám sice k ničemu nebylo, ale bylo naprosto velmi efektivní. Tak výborně, teď tady uděláme další good věc, tady koukám, máme nějaký super special kámen, který použijeme takto a to je tento kámen. Získáme extrémní množství bodů a teď dokončíme další level, mě by zajímalo. Je tady nějaký časový limit, tak bych předpokládal, že by tady měl být časový limit. A nebo je to tak, že pokud nemáme už žádné kameny na spojení, tak se prostě ukončí hra a my prohrajeme, to bude možná to, co se tady děje, ale zatím procházíme absolutně bez problémů. Já nemám tušení, zda tyto hry mají nějakou speciální taktiku, ale většinu jaké hry tyto hry je prostě, že něco vidím a spojím to dohromady. A je mi úplně, co se stane dál. Himmler Godfix, zde se může něco spojit, no tady, výborně, děkuji, hero. Mám nějaké omezené hinty, můžu pořád mačkat hint. Nemám ponětí, nicméně zatím hint nepotřebujeme, teda aspoň doufám, že nejdeš, přeci jenom tady už opravdu opět nevidím, protože Diano, tady už to zase rozjedeme. Ano, nyní už se opět rozjíždí kola v soukolí a už opět začínáme spojovat do velkých, úžasných, abnormálních, paralelních, hyperprostorových trojkombinací. Už jsme zase dospojovali, nedospojovali, výborně, pokračujeme stále dál v krasové jízdě. Nevím, jestli tady fakt je nějaký časový limit, protože zatím nevypadá, že by tady nějaký časový limit byl. Asi jde jenom o to neprohrát tím, že nemáte žádné tahy. Což se možná za chvilku stane, protože těch tahů zatím vypadá, že je čím dál tím méně. Ale zatím stále ještě přicházejí, takže zatím jsme stále ještě neprohráli a to je ten základ. A jakmile jsme neprohráli, tak je to v pořádku. Pojďte se na další úžasný, excellent tah, který dokončuje i další levely, protože zatím to jde naprosto dokonale.
A my se samozřejmě vrháme do dalšího úžasného levelu, který je protože nějaký zasněžený. A dokonce jsme si odemkli pokr, mě zajímalo, jak tady v této hře funguje pokr. Výborně, tady to hodíme sem a další spoj vynikající, a dokonce good spoj. A nyní další velké kombo, dámy a pánové, začínáme se opravdu rozlížet, začíná to nabírat obrátky a my se vrháme do naprosto úžasných sfér a právě jsme prohráli. Máme na minutu, OK, go! Máme minutu na to, takže nyní jestli musíme zapojit všechny své mozkové závity a musíme jet, musíme zapojit veškeré naše, tak plus 5. Minuta je podle mě krátký čas. Nevím kratší, než se může zdát, dívej, máme good spoj. A tady můžeme být plus 5 spoj a ještě to vybouchne, máme další good spoj a excellent spoj, dámy a pánové. Nikdo to posuneme nahoru, tady to neposuneme nikam, protože to spadlo dolů, protože jsem skočí neinteligent, ale to je jedno, máme ještě 36 vteřin. Stále 36 vteřin, opět to spojíme, máme tady tohle. Mě bych to strašně chtěl vyzkoušet, ale asi to nevyzkoušíme, protože mám takový pocit, že tam žádnou šedou brzy nedostaneme. Výborně, to spojíme sem, tady to spojíme sem, tam je spoustu plus pětek, tam je plus desítka, ale my s nimi nemůžeme dělat vůbec nic, dejte mi nějaký pěkný hint, co dělám sakra, to jsem vůbec nechtěl udělat. Čestáno, máme 10 vteřin, dámy a pánové, asi neuvidíme, co dělá speciální, aha, počkej, není už speciální, ono už je zase zní tady ta, protože to bude něco jiného, no to je jedno. Ještě pár tahů, ještě jeden, tak stihneme, nestihneme, protože ho absolutně nevidím. No, počkáme, cože, jak to, že tam přidal čas? Nemám tušení. Nicméně, nebudu se to stěžovat samozřejmě, pojďte se na to další úžasný good spoj, dokonce excellent spoj. A zase nám máme přidáno 5 sekund, to byl fan. Dámy a pane, tohle bylo to nejlepší, co jsem kdy v této hře udělal, podle mě. Výborně. Přidal jsem 10 sekund, excellent spoj, teď jsem se rozjel, dámy a pane, jsem se rozjel do opravdu extrémní. Spectacular. Extraordinary knock, dámy a pánové, tohle to bylo absolutně dokonalé. Další samozřejmě přidaný čas pro nás. Mám takový pocit, že už se mi něco podobného nikdy v této hře nepovede. Že jste právě viděli něco absolutně úžasného. Tak tohle to hodíme sem, tohle to hodíme sem, tohle to si spojíme. Tady to nespojíme, protože to mezi tím vypadlo úplně dopryč. Nevadí, extrémní bomba, bylo to good spoj, excellent. Zatím pouze excellent, což je špatně, protože my už nepřidáváme žádný čas a máme posledních pár vteřin, naše poslední tahy, tady mám asi poslední tah, tady to přidává ty vteřiny, ty plus 5, už jsem to pochopil, co máme udělat, butterfly, takže motýly každé kolo jdou nahoru a musíme jich odemknout, musím jich osvodit 15 a dokud, aha, nesmí narazit tamhle, jasně chápu, na pavouka. A cože s tím máme udělat? Match 15 butterflies, jak mám asi matchem, když tam je jenom jeden? To se že to nějak... Teď se nepohnul. Teď se pohnul. Moment, můžu ho spojit také s šedou, když je šedý? Jo, také to funguje, už to chápu. Ok, takže jsou jinak barevní a my musíme spojit. Tak, perfektní, potřebujeme ten zelený, to je perfektní, to si můžeme udělat hned tady. Tohle můžeme udělat hned tady. Zatím to je celkem dobře, abych řekl pravdu, ale musíme jich spojit 15, zatím máme 4. Což znamená, že jsme opravdu ještě hodně daleko. Zkusme dělat tohle. Tohle to je absolutně mimo mojí filozofii hraní těchto her, což znamená prostě to nějak zpět, ale se z toho něco vyvrbí. Tady musíme opravdu už přemýšlet, tohle to je vysoce intelektuální záležitost. Pojďte se to jdeme, pánové, dva motýly v jednom kole. Výborně. A dokonce ještě jeden v dalším kole a 15. Ne, 13, aha. Teda 14. Ne, přesně, když jsem tam 13, jsem teď osvobodil asi 3, no to je jedno, se to asi počítá trošku jinak. Dobře, ty můžeš jít nahoru. A ještě o jedno můžeš jít nahoru. Tak, výborně. Ano, není 14, už jenom jeden, už jenom tebe potřebujeme nějak spojit. To je špatné, protože tam nejsou žádné žluté věci. A pozor, jeden se nám úplně nějak tam zjevil od někud. To jsem samozřejmě chtěl udělat takhle. Třeba lopata, lopata je pás zajímavá je. Co mám udělat? Uncover 3 bridge treasures before the time runs out. Timer? 2 minuty. OK, go. Nyní se opět vracíme zpátky do mého způsobu hraní těchto her, což znamená, co nejrychleji to udělat, ale ono se to prostě nějak vyrobí. Prostě házíme to tam. Poklad, výborně. Musíme ale 3 odemknout, zatím jsme neodemkli ještě ani jeden celý. Výborně, tady máme další kus pokladu. A jeden poklad je hotový, dámy a pánové, už pouze 2. Víme, kde jsou, ale odemknout je už bude trošku jiná záležitost. Máme ještě minutu, mačkáme hinty. Hinty vypadají jako velmi dobrá samozřejmě strategie, překvapivě. Jak by se asi tak mohli očekávat. Co třeba takhle, výborně, ano, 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 ano. A teď uděláme bum a výborně. Už jenom jeden. A už žádný. Dokonalost sama, dámy a pánové, na první pokus samozřejmě, protože jsem až příliš dobrý na tuto hru. Pak je tady zen mod, což v zásadě to, abyste pravidelně dýchali, abyste se uvolnili, zapomněli na veškeré vaše trable, protože zde není žádný časový limit, žádná hudba, pouze a jenom plynulé nadechování a vydechování.
Tato hra po vás nyní nic nechce. Chce jenom, abyste se hluboce uvolnili. Co je sakra tohle? Alpha Pattern! Tohle je absolutně příšerná věc, kterou bych rozhodně nechtěl mít u sebe. Ani chvíli. No nic, tohle je prakticky nejnudnější mod na video. Tudíž ten vynecháme, protože zase je to jenom mačkáte, mítáte všechno. Protože my není pojeme na poker. Match gems and make your best hand. Takže jak se tady sakra hraje poker? Takže zkusíme, jak byste to udělali? Zkusíme zelenou. A další zelenou. Máme pár, dámy a pánové. Vynikající. Ještě by to chtělo nějakou oranžovou. Máme dva páry. Fantastické. So get three of a kind. Dokonce full house. Perfektně, máme full house, dámy a pánové. 15 000 bodů. Ha, aha, takhle to funguje, takhle můžete prohrát. Takže potřebujeme spektrum nebo lepší. Nemůžeme mít jenom jeden pár. Ne, aha, my můžeme mít, akorát pak budeme soupeřit s kostrou, teda s lepkou, OK. Takže, jak to uděláme, nemám se menší ponětí. Potřebujeme zelenou, nebo červenou, výborně. Ale ještě žijeme, dámy a pánové, máme spektrum, ovšem každou chvilku se stane to, že budeme potřebovat dva páry nebo lepší, což mi přijde jako absolutně nemožné, ale kdyby třeba to je možné. Zkusím udělat dva páry nějak. Takže potřebujeme růžovou. To jsem udělal asi největší hovadinu v mém životě, protože tady žádná, ale žádná růžová není. Hint, žlutá, výborně, vůbec nepotřebujeme, potřebujeme růžovou. Nemáme, a nějakou oranžovou také nemáme, takže zkusíme své štěstí. Ano, zkusíme své štěstí. Save, výborně. RNG, děkuji. Můžeme pokračovat dále v naší krásné jízdě. Pozor, můžeme mít další modré a máme 3 of a kind a dokonce 4 of a kind. Flash ne, ale máme 4 of a kind, což je druhá nejlepší věc, takže jsem velmi spokojený, protože tam můžeme něco prostě hodit. A já jsme koukáme hvězdní, což je naprosto perfektní. Ze spektrum, zkusíme udělat spektrum, dámy a pánové, takže takhle. Výborně. A nejsme kompletně v háji, protože nemůžeme jak se udělat spektrum. Aspoň teda myslím, že nemáme tam už růžovou, samozřejmě, že tam máme už růžovou, ale můžeme udělat tohle. Tohle a máme opět 3 of a kind, takže jsme opět naprosto profesionální. Ok, pokud byl zajímavý, ale máme ještě jeden herní režim Ice Storm, hold back the rising ice columns. Tak výborně, co přesně máme dělat? No, máme zadržet tady ty věci. To jsou jako velmi, velmi akční herní režim, abych řekl pravdu. Ty jim kde seš nějaký extrémně rychlý, nemyslíš? Takhle ho zadržíme tady, ale tady ten už jde hodně vysoko, že ho zadržíme takhle. A tady už jde další. Mám taky pocit, že to bude ten nejhorší herní režim v mé historii, protože tady absolutně nemám tušení, jak se to dá stíhat. Tady to posuň. Ne, tady to neposuň, udělej. Tady všechny oranžové vymaž, nebo nevím, co jsem vymazal, ale dal jsem multiple granáty, mám vůbec nevím, co to znamená, ale jsem asi velmi dobrý. Teda aspoň doufám, že ano. To je výborný, uděláme extrémní super kombo, což je nějaký extrémně rychlý a já nemůžu tady dělat vůbec nic v těchto končích, můžu ale udělat to, což mi to dalo něčemu. A jsme prohráli. Ne, neprohráli, on se ne, všechny se nesmí dotknout, OK. Ještě jsme chvíli neprohráli, ještě máme dalších 5 vteřin na to, aby jsme neprohráli. A pak prohrajeme, protože už... Protože ono to praská, aha, ono to praská, a pak to praská a se prohráli. Himmel, Herrgott, fix. Ne, ano, prohráli jsme. Výborně, tohle byl zajímavý herní režim, který mi absolutně nejde. A nebyl jsem ani v první pětce, jak jsem asi tak mohl očekávat. Každopádně toto je Battlefield, dámy a pánové, podle mě nejlepší spoj 3 hra, která kdy byla vytvořena. Já bych se s vámi prozatím rozhodl, že slovo hej panet a uvidíme se někde jako mého dalšího gameplay videa.